Jedním z hlavních důvodů, proč využíváme třífázovou soustavu, jsou elektrické motory. Za vynálezce střídavého elektromotoru je považován Nikola Tesla, který si opravdu jako první nechal před 130 lety střídavý motor patentovat. Jenže sám Tesla ve své autobiografii nevyzdvihuje samotný vynález konkrétního motoru, ale zaměřuje se na princip, který je příčinou pohybu různých strojů na střídavý proud. A tímto principem je točivé magnetické pole. Točivé magnetické pole je sám o sobě vypovídající název. Stačí vzít magnet, začít s ním otáčet a máme otáčející se magnetické pole. Druhý způsob pro vytvoření točivého pole pomocí magnetu, který více odpovídá motoru, vypadá takto. Tato mašinka pochází z konce 18. století, konkrétně z doby 75 let předtím, než se Nikola Tesla vůbec narodil. Ale sponěn to tvrdí tahle moc pěkná knížka o historii elektrotechniky, kterou bych vám určitě doporučil, kdyby se dala dobře sehnat. Pokus, který je složen z magnetu a měděného kotoučku, spočívá v tom, že když začnete točit klíčkou, začne se otáčet i měděný kotouč. Ale to už trochu přebíháme. Zatím zůstaňme u samotného točivého magnetického pole. slova genialita je právě v tom, že přišel na způsob, jak uspořádat vynutí stroje a jeho napájet, aby generovalo magnetické pole napodobující plynule se otáčející permanentní magnety. My už dnes víme, že odpovědí je vícefázový systém, Schválně říkám obecně vícefázový, protože první Teslu motor byl pouze dvoufázový. A ten trik spočívá ve vhodném fázovém posunu elektrických proudů, který je sehraný s fyzickým natočením elektromagnetů. Jak jako sehraný? To si můžeme ukázat na těchto dvou sinusově dřepujících veverkách. Veverky vůči sobě dřepují s časovým spožděním čtvrt periody a mechanicky jsou natočené o čtvrtinu kružnice. Abychom mohli dát pohyb veverek dohromady, tak každá drží tyč a tyče jsou na konci spojené. Právě díky souhře času a natočení se bod pohybuje v dokonalém kruhu. Kruhový pohyb je dáno součtem vhodně načasovaného dřepování a polohy veverek. Ty se však sami o sobě pohybují pouze v jedné ose. Stejně tak magnetický tok jednoho elektromagnetu pouze v jedné ose mění svou velikost a polaritu. Když však budeme mít dva elektromagnety, které budou stejně elektricky i mechanicky spožené, tak součtem polí jednotlivých magnetů bude kruhově se otáčející vektor magnetického toku. Jak jsme si řekli v minulých dílech, nevýhodou dvoufázového systému je, že musí mít čtyři vodiče, takže není tak ekonomický jako třífázový, kterému stačí vodiče pouze tři. Proto tedy máme třífázový systém a kdybychom si naší veverčí analogii chtěli pro třífázový systém ukázat, tak budeme mít tři veverky vůči sobě časově spožděné o třetinu periody a mechanicky posunuté o třetinu kružnice. No a snad už není překvapení, že i zde se koncový bod reprezentující celkový magnetický tok točí v dokonalém kruhu. Nebudeme veverky už dál trápit a dáme místo nich elektromagnety napájené třífázovým proudem. Velikost proudu odpovídá velikosti magnetického toku, což říká tento jednoduchý vztah, který jsme si pomocí vodního kola odvodili v 32. díle. Když je proud maximální, tak je i magnetické pole maximální. No a když je proud v záporném maximu, tak je magnetické pole stejně velké, jen má obačný směr. Na chvíli se můžeme pokochat, jak se chovají orientace a velikosti toku jednotlivých magnetů, ale opravdu je na chvíličku, protože nám jde hlavně o celkové pole, a to získáme vektorovým součtem dílčích magnetických polí. A opravdu, jak Tesla předpokládal, výsledné magnetické pole se s konstantní velikostí kruhově otáčí. Kdybychom do tohoto pole strčili střelku kompasu, tak by se v optimálním případě začal točit zároveň s magnetickým polem. Ale proč působit pouze na jeden pol střelky jedním elektromagnetem, když můžeme dát do proti druhý pól se stejnou fázi a tak v úvozovkách držet střelku za oba poly zároveň? Když nyní dáme elektromagnety na společný magnetický obvod a tvarem je uspůsobíme pro rotor, tak získáváme třífázový stator, který si v roce 1888 nechal Tesla patentovat. Jenže když si rozebereme motor ze sebe staršího zařízení, což může být třeba i moje pračka, kterou jsem zdědil po babičce, tak je na první pohled zřejmé, že to s Teslovým konceptem nemá nic moc společného. A nic na tom nemění, že tohle ve skutečnosti nebyl třífázový motor, ale jednofázový, jenže pokud nemáte oko zkušeného konstruktéra motoru, tak to od třífázeho vynutí nejspíš nerozlišíte. Teď nám ani o skutečné vložení vynutí nejde. Zásadní je teď pro nás pouze rozdíl ve tvaru magnetického obvodu, který je proti Teslově koncepci očividný. Takto drážkovaný magnetický obvod byste našli v mnohem starších motorech než v těch, co jsou v pračkách po babičkách, protože už v Teslové době se vědělo, že magnetické pole šesti pólů, které může v této střední části působit dojmem plynulého otáčení, ve skutečnosti není až tak plynulý. Obzvlášť v části u pólu, která je však pro motory zásadní, se pole spíš tak psychedelicky přelévá. Chápu, že není úplně zřejmý, o čem mluvím, takže zatím se smířte s tím, že tohle není hezký průběh točivého magnetického pole. Každopádně nestabilita pole působí proměnlivou silou na rotor, což znamená jak elektrické neduji, tak i větší hluk a vibrace. Tím pádem by životnost motoru šla do kytek. Způsob, jak se co nejvíc přiblížit hladce se otáčejícímu poli je právě design mnohodrážkového magnetického obvodu a tomu uspůsobenému třífázovému vynutí. Ve stručnosti bych to zhrnul, že díky takové konfiguraci se magnetické pole pěkně rozmělní, což pro lidi, kteří neví o čem mluvím je asi dost mlhavý popis, pokud by vás však zajímalo, co tím rozmělněním mám na mysli, tak máte štěstí, protože z nějakého nepochopitelného důvodu mám tohle téma rád, tak by vám ho chtěl příštím díle ukázat. Byť teda pořádně přesahuje rámec základů elektrotechniky. Dobře, ale jak dostat z Teslova návrhu ten současný? To si můžeme odvodit, když magnetické obvody v jednotlivých fázích pro přehlednost takto rozdělíme na dílčí magnetické obvody. Jediné, co potřebujeme vědět, že směr magnetického toku je kolmý na plochu cívky, a teď magnetické poli roztáhneme. Cívka je pořád kolmá na magnetický tok, pro tok se nic nezměnilo. Jen takový designový detail. Utopená cívka mi přijde hnusná, tak upravme ještě vnitřní průměr statoru. Teď tím stejným procesem protáhneme druhou fázi a také zbývající třetí. Nyní můžeme magnetické obvody opět sloučit do jednoho a máme hotovo. Jak jsem řekl, pro magnetické pole se teoreticky nic nezměnilo. Vektor magnetického pole se bude otáčet stále stejně. Tohle jsou ekvivalentní magnetické obvody, ale do tohoto nového můžeme nasekat další drážky a s tím se teprve dají dělat triky, ale to si tedy ukážeme až v příštím díle. My si pro zbytek dnešního povídání vystačíme s tímto primitivním šestidrážkovým statorem. Otáčení magnetického pole jsme si odvodili pomocí jednotlivých magnetických vektorů generovaných fázovými proudy. Metoda z fázory je názorná, když používáte na tvorbu animací alespoň Excel. je když jsem studoval já, což není vůbec dávno, tak střední ani vysoké školství na takové technické úrovni ještě nebylo. Proto nám točivé magnetické pole vysvětovali trochu jinak a to si teď pomocí našeho statoru ukážeme. A abychom se v elektromagnetických pochodech mohli vrtat s jasností, tak si rozlišme začátky fázy písmenky A, B, C. Fázor točivého pole nahradíme magnetickými siločarami. Tvar pole i jeho otáčení si odvodíme na základě průběhu třífázového proudu vynutím, díky čemu si trochu oprášíme práci s proudy a magnetickými siločarami. Pokud si úplně nejste jistí, jak to s těmi siločarami je, tak můžete pak kámošce kliknout na ruku. Hlavní, co budeme z tohoto dílu potřebovat, je ampérovo pravidlo pravé ruky pro cívku, a to zní. Když pravou rukou chybnu cívku tak, aby prsty ukazovaly směr proudu, tak palec ukazuje směr magnetického pole. Takže jak budou tect proudy, když máme pole, které ukazuje doprava? Dám vám tu 3,5 sekundy, abyste si pro lepší představu sami mohli virtuálně osát cívku. Snad není těžké pomocí ampérová pravidla určit, že proudy ve spodních dvou vodičích potečou do obrazovky a tím pádem proudy nahoře s obrazovky směrem k vám. A proud ve fázi A bude v tento moment nulový. Právě nulový proud ve fázi A nám usnadní určování času na průběhu třífázového proudu. Takže jsme buď tady, nebo tady. Abychom mohli dále specifikovat polohu, musíme si zavést jedno pravidlo. Když bude proud v kladné ose, budeme začátek fáze značit křížkem, tedy proud vstupuje do obrazovky. Když bude proud v záporné ose, budeme začátek fáze značit tečkou. Vidíme, že začátek fáze B má křížek, takže fáze B musí být v kladné ose. Tím pádem na časové ose jsme zde. No a už jen pro kompletní dovysvětlení, proud ve fázi C je v tomto okamžiku záporný, proto začátek fáze C značíme tečkou a na konci fázy tím pádem bude opačná značka. Teď se v čase posuňme na okamžik, kdy se modrá fáze C dostane do nuly, takže ve vodičích fáze C neznačíme žádný směr proudu. Fáze A je záporná, takže na začátku fáze A je tečka. Zelená fáze B je vkladné, proto na začátku fáze B bude křížek. No a na koncích fázy budou opačné značky. Máme určený směr proudu, takže pomocí ampérová pravidla pravé ruky určíme směr magnetického toku. Zase se posuneme, tentokrát do bodu, kdy bude zelená fáze B v nule. Fáze A je v záporné, tím pádem na začátku tečka, modráce je kladná, takže na začátku je křížek. A ještě doplníme značky na konci fází. Když jsme stanovili všechny proudy, můžeme určit směr magnetického toku, který se opět otočil ve směru hodinových ručiček. Snad chápete princip, ale abyste měli full service, tak se nyní uvolněte a po dobu jedné periody upřete svou pozornost na plynule se otáčející magnetické. Když máme roztočené magnetické pole, pojďme roztočit i nějaký to železo. Nejjednodušší způsob, jak vytvořit motor, je vložit do magnetického pole magnet. Ten se pak bude otáčet stejně rychle jako magnetické pole. Právě protože otáčení rotoru je zhodné s otáčením magnetického pole, říká se těmto strojům synchronní. Synchronních strojů je více druhů. V základech elektrotechniky nemá smysl jít do velké hloubky, ale můžeme si říct, že díky magnetům ze vzácných zemin si synchronní motory s permanentními magnety v posledních desetiletí zažili velký boom. Třeba tady je vymazlený video od Škodovky, která používá synchronní motory s permanentními magnety pro pohon v trakci. A na tomto videu je trošku jiný typ synchronního stroje s permanentními magnety, který si zase našel využití v elektromobilitě. Výhodou synchronních strojů s permanentními magnety je dobrý poměr mezi výkonem a hmotností. Jdou momentově více přetížit, takže pokud máte slušný auto, ne jako můj 40 kW příválec, a přesto vás někdo v Tesle řízne do kopce, tak můžete předpokládat, že je to díky synchronním motorům. No a v neposlední řadě mají tyto typy strojů vyšší účinnost. Ale vyšší účinnost než co? Nebo než jaký typ strojů jdou synchronní více přetížit? Synchronní stroje jsou v těchto parametrech lepší než tzv. asynchronní stroje. Jak z názvu plyne, jsou to stroje, jejíž rotor se otáčí jinou rychlostí než rychlostí magnetického pole. Těmto motorům bychom měli věnovat pozornost, protože stojí přibližně za třetinou globální spotřeby elektrické energie. Jenže dnešní díl je už nezdravě dlouhý, na to, že se tu seriózně pokoušíme něco naučit, tak to povídání už radši utneme.